Opět se vám hlásíme u této hry, u lodiček, kterých si já ovšem zase nikdy nepamatuju název, bohužel, za což se já omlouvám. A doufám, že se vám minulé video líbilo. Pokud jste ho ještě neviděli, tak se na něj podívejte, pokud máte zájem. No a my budeme pokračovat v našem putování za dosažení těch topových týrů, bitevních lodí, letadlových lodí a tak dále, podle toho, kam směřujeme zrovna. Přesně no. Tak. Jinak pro změnu teda řeknu název hry. Tato hra se jmenuje Navi Field 2. To si nezapamatuju, takže... No je to tak. Něco podobně jako Battlefield, akorát místo bitvy dáš Navi. Ty budeš říkat název a já radši ty úvody. To bude lepší. Asi jak. To se nějaký 4 mluvíme do příštího videa. No nic, takže my jsme od minulého dílu pokročili v jedné lodi, takže máme oba, se nacházíme teď na 5. týru německých bitevních lodí. Jméno téhle lodi nám řekne Míra. Moltke. Já vám ji teď takhle hezky ukážu v našem přístavu. Tato loď je zajímavá v těch dělech, protože když se na to podíváte jako z boku ze zora, tak vidíte, že ty baterie tam jsou tam nějak úplně podivně dané. Kdyby tam nebyly ty čluny, tak by se tam dali dát ještě 2. A to už by nemohli střílet. No. Jinak, když se podíváme na parametry téhle lodi, takže životu má 65 000 zaokrouhleně. Maximální rychlost je 24. Nějaký doba otočení, myslím, že nás nezajímá. A zbraně má... Když se podíváme na zbraně, tak zjistíme, že má vlastně 5x dvojčata, což jsou ty hlavní baterie tohohle, téhleté lodi, a pak má 12x single děla, což má na každý straně 6. A ty fungují teda pouze, když je u vás to nepřátelská loď na boku. Jinak damage těch děl, těch primárních, je na Hčku 2000. APčka bych v téhle hře být vám ani nestřelil, protože dávají jenom za 600, což si myslím, že se vůbec nevyplatí. Ty APčka jsou spíš takový, já nevím ani na co, když jsem je střílel, tak já se s nima nikdy netrefil. No jasně, takže ty Hčka si myslím, že jsou tady daleko lepší. A sekundární zbraně dávají za 1000. Takže když se trefíte všema 6, tak máte 6000 damage, a když se trefíte všema 10 hlavníma bateriema na boku, tak máte hodně veliký damage. Taky se ti to nechce počítat? Mě taky ne. No, teď nevadí. 20 000 damage by to mělo být. To je hezký. 20 000 damage, takže když se trefíte za všema, tak máte dohromady 26 000 damage. Což si myslím, že se docela i vyplatí. Jo, když se trefíš. Když se trefíš, samozřejmě. No, tak já myslím, že už jsme toho řekli docela dost zase k tomu úvodu, takže bychom mohli vyzkoušet tu loď. Jak ještě teda jednu věc, než to zapnem. Tady je loď Ron, která je hodně, jakoby, hodně podobná tý Deutschland, ale když si všimnete, jak je ta loď velká, ten Ron, i Deutschland byl vlastně úplně stejně velký na všechny strany. A pak si to porovnáte s tím letím, tak zjistíte, že to je úplně jiná loď. Myslím to tak, že je daleko širší, daleko delší. A prostě je takový obrovský, tam to bylo malý a tohle je fakt obrovský.
To chce zvyk. Tak. Ale zase je to krok ku předu, aby jsme měli ty ještě lepší lodě. Pozveš mě do čety? Já myslel, že už jsem tě pozval. Takže já se dám ready. A jdeme na to. Jinak si taky můžete všimnout, že jsme docela pokročili v našich levelech. Minule už si teda nejsem jistý, kolik jsem měl level, ale teď už mám skoro dvakrát vyšší, stejně tak i Honza. No. Ale od nějakého toho 40. levelu zhruba už to nejde tak rychle nahoru, což už je docela jasný kvůli těm zkušenostem. Nelzen zase. Já tady mám bitevní loď Iowa. Takže kdo půjde na Američany, tohle vás čeká. Na 11. levelu, což je teda fakt masakr. Na my tam budeme mít tu H39, co? Trpice. No tak, to je tady máte vlastně, jak to je pohled z třetí osoby, vpravo ode mě je vlastně něco jako Deutschland, myslím, to. To je asi ten další potom, ten další těžký křižník, ale vidíte jako jak byl, jak, jako oproti nám, týhle tý lodi je fakt malý. No ty torpédoborce jsou opravdu hodně malý oproti týhle tý lodi. Jinak vyplatí se teda, jak jsme řekli, střílet přes bok, protože se tam zaměří všechny zbraně. A já teď jdu zaměřit svůj cíl na torpédoborec. Tak bohuři... Ani jedna se netrefila. Já tady mám nahoře nad sebou loď. Jo, střílám to. Zásah. Ty jo, taky. A jo, když se s tím trefíš, je znát, že toto opravdu toho hráče zabolí. Jaj, teď mi utek. A jinak tak. V minulém díle jsme neřekli jako docela zásadní věc pro tuhle hru. Dá se říct, že jsme na to přišli teda asi až taky po tom díle. Ale v téhle hře se opravdu vyplatí obsazovat ty základny, které jsou na těch kostůrkách. Protože vám pak odhalujou to, co je okolo nich, do nějaký vzdálenosti. Přesně. Přesně to jsem chtěl říct. Já vím. Takže já se přiblížím. Tak zkusíme tamhle ten torpédoborec. Tak bohužel nic. Torpédoborec je fakt jako pro bitevní loď trefit fakt těžký, protože rozptyl těch děl je docela veliký. Je to znát, ale zase opravdu trefit se z bitevní lodí do toho torpédoborce je tou salvou, je pro něj naprosto destruktivní. To je skoro instakill pro něj někdy. A on vypustil torpédo. Bacha, máš tě před sebou. Aha, to. Dobrý. Vedla. Ty seš laker. Ale teď mi asi jedno trefí, proč je? Ne, trefilo. Ne, trefí mě to torpédo. Ale jenom jedno. Ale ne. Jo, tak v obě, oni bouchali. Mířím na tu bitevní loď. No, já jsem schytal 40. Další torpéda? Já nemůžu udělat nic, já jsem sem najel, takže mě rozstřílel. No, jako já jsem hned další. Tohle jsme nevyřešili úplně nejvíc. Ne, já si na to musím zvyknout a já budu muset s tímhle hrát absolutně odstřelovací mod, protože tohle je prostě proti torpedoborci naprosto bezbraný. Tak mě se teda povedlo ještě potopit loď předtím, než teda taky se potopím
plyn, což se právě teď stalo. No, tak to asi k tomu. Ale zase je fakt, že teď už se vydělává jako víc. Je to, teď to pociťuju, že vydělávám víc už s tímhletím. Ani bych neznal. No, já jsem obvykle vydělával takových 5-6 stovek, teď jsem vydělal skoro 8. No je možné, je to třeba tu stovku se zvedlo. Jinak určitě se nejspíš můžete těšit do příštího dílu, kdy tady budou už, kdy budeme mít letadlový lodě. Minimálně aspoň ty, no. Aspoň já už teda na ní usilovně šetřím, ale... Já si možná zkusím spíš našetřit na ten těžký křížník, ale nevím, ještě to je. To je první německá letadlová loď, projekt D. Němci de facto vlastně neměli letadlové lodi za druhé světové války, takže to byly jenom na papíře. Je to docela, to neříkám škoda, protože válka není hezká věc prostě, ale možná by to vypadalo zajímavě, kdyby to mělo ve skutečnosti postavený. Tak já bych dal teda další. Co si chceš vzít? Zase battle. Battle? No, tak to už ne. Battleship. Akorát já s tím opravdu budu muset hrát jenom jako odstřelovač, protože jako když jdeš proti těm torpédoborcům, tak seš na ně úplně, seš bezbranej opravdu. Jinak teď mě teda napadlo taková věc, jestli někdo nezná třeba značky lodí, podle čeho se jakoby značí, tak Míra by vám to teď mohl vysvětlit. Dobře. SS 2S to je ponorka, označení pro ponorku. CA je těžký křížník, mělo by to být něco jako ne jako heavy cruiser, ale jako attack cruiser nebo něco takového. CL je lehký křížník, light cruiser. BB je battleship, bitevní loď. Letadlová loď je CV. A pak je tam ještě to LSD, nebo co to je, a to je ten tanker. To je APA. APA. Jo, APA. LSD to je výsadkový člun, to se omlouvám. Pak tam jsou různý speciální, jako je třeba... jak to tam má ten hud? CB, myslím. Jo, CB jako, to je těžký. To je bitevní křížník, no. Battle Cruiser. Jsou takový specifický, pak mají některé lodě. Ale ty základní si myslím, jsme tady řekli. No, tomu se možná ještě jsme zapomněli na DD. Jo, DD, pravda, torpedoborec. The Destroyer, no. Tak, kde seš? Nahoře. Já jsem úplně dole. To je ironie, fakt. Tak kdyby to nám chce hry dělal, jistě jsi šeš tam. No. Tak to jsme úplně na druhý straně mapy. No, tak si musíme hold poradit. Tam. Nebo se zkusíme dostat k sobě, co? No, jestli to zvládnem, to já nevím. Já to můžu zkusit, ale netvrdím, že se mi to podaří. Vem to jakoby při těch našich ostrůvkách na střed. Já bych rád, ale zase mi to zaseklo. Já se tam zkusím dostat taky. Hele, počkej, ale na mě už lítej střely. Ne, to možná si do mě padla ta pevnost. Občas některé ty ostrůvky mají svoje baterie, takže ty po vás pak můžou i střílet. Je to trošku nepříjemný, ale s tím musíte počítat. A jinak další jako nepříjemnost je, že pochybuju, že to dělají hráči, ale je to možný, že to přivolávají hráči, ale občas se na vás snese takový hezký mráček a v tom mráčku je takových minimálně 20 B17. A to opravdu potkat nechcete. No, tak
nejenom za dnešek, už se mi to povedlo potkat minimálně 6krát. Z toho 4krát to na mě schodilo ty bomby a 2krát to byl instakill. Takže to opravdu příjemný není. Protože ono začíná schozovat bomby okolo vás. Já tu mám trošku problém. Proč vás to celý zabíjel? Protože já tady mám asi takových 5 lodí. Já jsem sám. No, zkus stoč to doleva. Kde seš? Já jsem pod tebou. A máš jo, tam ponorku? Jo, já už vidím. Hele, je tady ponorka někde. Já nemám sonar, takže já umím. No a na mě už zase všichni střílí, takže já jsem zase úplně v kelu. Ne, já jsem se zasek o skalu. No tak, tady vidíte, když se zaseknete o skalu. Jako, tak... já jsem zase mrtvej. Já se omlouvám za tohle sto, ale já nemůžu udělat nic. Na mě jde ponorka, na mě jdou všichni hráči. Jedinej... ne, ne, prostě ne. Neudělal jsem nic, protože jsem nemohl nic udělat. Škoda. Hodilo mě to na druhý konec mapy. Proti několika desítkám snad hráčů, tyjo. Naši tam úplně vymřeli hned, no takže já zase jsem. To je katastrofa. Škoda. Tak to ještě dáme pak ještě jednou. Tohle bych řekl asi podle mě asi snad nejhorší mapa, protože to rozdělo, že to rozdělení těch týmů je úplně já nechápu, proč nás to rozhazuje takhle úplně po celý té mapě, ještě po takhle malých skupinkách. Když se tři spojí proti jedný, no tak ji rozstřílí hned. Tak já jsem. To přežil. A Salvator pedal. Jo, já mám před sebou. Tak já jsem si hned ten druhý, kdo tady má. Jako když na vás takhle vyjede ještě ponorka, tak to už je konec. No a aspoň jsme to vzali nějak rychleji. No já vezmeme si to samý zase nebo něco jiného teďka. Ne? Lidi můžu, nebo jestli chceš něco jiného? Je to jedno. Já bych konečně si rád s tím zahrál, ale jako prostě... Tak zkusíme do třetice všeho dobrého. To chce tu mapu, kde jsou jenom ty dva ostrovy, takový ty malý kulatý, co jsou blízko sebe a o ty se bojuje. To je jediná mapa, která mě fakt baví. No, pak je tam ještě jedna, tam jsou taky dva veprostřed a akorát jsou dva u báze. Je půlka týmu je napravo od ostrova, půlka na lávě. A to taky není špatný, ale potom... Tam to je lepší prostě. Širá je moře, to je. Jinak je tady eventuální možnost, kdybyste měli zájem o tuhle hru. A chtěli byste třeba ukázat, jak to funguje například v americkém námořnictvu. Tak eventuálně bychom vám to mohli ukázat, ale netvrdíme, že to bude víc jak do 5. týdnu. Že pak už to tam trvá fakt dlouho. Hlavně to šetření těch peněz. Jako já jsem jenom za dnešek jsem asi 4 hodiny nebo 5 hodin šetřil na tuhle tu loď, než jsem prostě po těch 5-6 stovkách si vydělal 37 tisíc. A to je jako vážně... A na to, aby jsme prodali lodě, tak ty vám dají tuším 2 tisíce akorát. Ta bitevní loď dala víc, pokud vím. Ale ta byla vybavená těma věcma. Tam to záleží na tom vybavení, jaký tam máš. Jestli jsi měl kompletně ve full. Lehký křižník. No, kompletně jsem... Stalo mě 4000 nahoře je bitevní, ne, těžký křižník. Dělám na to.
Já nevím, kde jsem. Přijde. Já jsem... Jo, já jsem ale nějak ale daleko. Ale tamhle vyloďuje ty čumy. Jenom ty. Tak teď se trošku omlouvám našemu hráči, ale nečekal jsem, kdy ho trefil. Dává se. Nejlepší je, když tě trefí ze zadu prostě vlastní torpédama. To je fakt. To je zážitek. Hele, bitevní loď. Nebo těžký kříž tady. Hej. Už hoří. Dobrý, neponím. Teď bych jsem se otočil, protože tam jsou ty tam je torpédové. Já vidím. Cílem na to. Tak já bych tě nerad strefil. Nice, dal jsem mu plnou salvu. Ty se dorazil, ne? Ne. No ale každopádně teď se nám prozatím daří. Já jdem tady k tomu ostrovu, tady je nějaká bitevní loď. To je to samý, co máme my. Není. Myslím, myslíš to, co je vedle tebe to. Ne, já myslím tadyhle nad tím ostrovem. Kde? Jo, tamhle. No. No, to ještě nedostřelím. Hej, tamhle na pravo už ne. No, jako já vidím, co tam půjde. Tak já se jenom kouknu, jestli tam je letadlový vody. Se na míru, jak střílí. Pěkný. No, teď dostal hodně zásoby. No co jo, chudák. A proč bych ho litoval? Ale tam je Kongo za ním. Jo. Teda spomyslím, že je to Kongo. Já v těch japonských vodích se teda ještě furt nevidím. Teda já už taky začínám pálit. Tak, přímej zásah. Ten jde. Ten jde, ale mě brzy. A je po ní. Jo. Tak, za ním jsou ještě další dva. Tady mám nějakou velkou loď. Pro změnu. Jo, tamhle ještě nemám dostat. Jo, tak ten mi dal fakt dost. Tak, teď už bych jim ještě pod ní nemá. Já chci to zaloď. To je Fuso. Míro, oblíbená loď. Proč oblíbená? Chci se za ní podíhnal, to je fakt. A já jsem ji potopil. Ale to dobro bude. Co tady dělám? To nevím. Nic na nesklopený kanon. Já už zblízka nestřílím těma velkýma, už jenom těma malejma. No, tak. No, vydělal jsem si tisícovku a 2500 zkušeností, no. Už vyděláváš víc na těch lepších, teda lepších, větších týrech. A tak tohle byla výhra. To taky. Tady je šance na výhru fakt malá. No, to ani ne tak na výhru, jako spíš na přežití. No, tak zahráli jsme, což je dobře. Já mám vyzkoumaný všechny moduly, ale bohužel se z nich nemůžu ani jeden koupit. Já budu zkoumat zatím všechny. Ale já si teď chci vzít toho Rona, protože já si zkoumám ty věci. Tak, vezmeme si Rona. To je zajímavá loď. Zajímavá mi přijde jenom v tom, že se to nikdy netrefí. I v tom je to možná zajímavé, ale je to prostě, jak já říkám, továrna na vodě. Jo, kvůli těm komínům. No,
ty kominy zajímavé. No tak zase je to loď z první sezóny války. No to zatím všechno, to co my tam máme. Zatím, no. Tak. Já zase mají dřevěný kompy, to je hrozný. No. Ne. Ježíš, už zase tak. Počkej, kde seš? Jo, kde bys řekl? Nahoře? Jo. No tak počkej, já jsem na středu. Tak já jdu k tobě, já nebudu tady nahoře. Takže se akorát vejdu tady do té úžiny. No a mohl bych. Když to dobře vymanévruju. Ho, dobře. Jinak docela se fakt jako těším, sice to bude až za, dejme tomu tak rok. Ale jako docela by jsem se rád dostal na Bismarck. Tak kdo by ne, kdo ne, že jo? Musíme tady obsadit tu základnu a pak ji udržet chvíli. Tak, výborně, vidíme lodě. Tak vydrž, já se tam k tobě řídím, přijedu k tobě zezadu. Kudy? Jo, už tě vidím. Já pojedu tak, abych proti ně mohl střílet. Au. To bylo hezký. Do prči. A na mě zase jdou samý torpédoborce. Tak já jsem zase za chvíli tu hejbez, tak. Mně přijde, že tahle loď vůbec nic teda nevydrží. Torpedoes, coming. Tak já zkusím získat nějakou damage, kterou by to jestli, tak aby šla do mě. A ochrání tě, jsme ještě na chvíli. Jako je, ty děla opravdu damage dávají, ale ta loď mi přijde, že ještě míň toho vydrží, než ten Deutschland 1903. Tak nám to byla bitevní loď. No a tohle je co? Český křižník. Aha. No ale jako i tak docela hodně jsem toho držel. Tak, já nevím jak ty, ale si snažím střelit do všeho, co vidím. No taky, no. Akorát, to je hodně těžký. Ne. Já jsem drevo ostrov. Já jsem, lejze se. Roztrhalo mě to na kusy. Torpédo? Ne, všechno prostě. Jako nemůžeš prostě odolávat čtyřem torpédoborcům, prostě to jako nejde. No, tak teď jsem bral torpédo. A tady je nějak těch lidí je tady moc. A B17 a přesně tohle dělám. Tak nepřestřel jsem ostrov a tamhle torpéda horec. Torpéda a to je konec. Přesně jsem si tam vystavil. Té torpédoborce jsou tady fakt hodně dobrý, no. S těma torpédama, když se trefí, tyjo, tak to je destrukce. No nic, takže já bych vzal... To... Co vezmem teda spíš?
Já si chci vzít Harpery Borec teda. Protože, no. Když se fakt trefíš těma torpédama třeba, když se trefíš všema a trefíš tu bitevní loď, tak jí dáš půlku HP, či třeba i. Torpéda jsou schopný fakt roztrhat docela hodně dobře. Když se trefíš. Když se trefíš, musíš si to nastavit tak, aby ti to šlo rozptylem, a ne aby ti to šlo jako v řadě, nebo v řadě. Každý má svý, na větší vzdálenost je lepší s rozptylem, že se tam má šance, že se trefí aspoň jedno, ale na velkou blízkost to už je lepší v těch řádkách, protože máš jistotu, že se trefí všechno. To. Ale zase menší šance jako, že je namíříš dobře na kůle. Je každý má svý. Já radši používám to s tím rozptylem, ale tak to je jedno. Hele, jsme vedle sebe aspoň. Ty vole, to snad ani není možný. Tak, já mám nastavený dobře tohle. Jak se jmenuje tahle elektrona, nevím, to je nějak, jak to bylo? Z1934D nebo? Nebo co? D myslím. No, tak co? Ale kecal bych, nevím to úplně přesně. Koukej, jak se... Ježišmarja. Ten torpedoborec, no. Jak kličkuje mezi ostrovama, tak to je nepoužitelný. Mají ponorku, bitevní lodě. Víc ponorek. Sakra. A tamhle loď. Stoč to dozadu. Jakoby ke mně, ona je tam loď. Jau. Počkej. Torpedoborec. A ještě je tam něco. Ne, torpéda, ne! Au. Když mi dáš chvíli, zkus se stáhnout, já už ti jdu pomoct. Tref se. No, trefil jsem aspoň jedno. Tak já jsem to. Nemám rád torpédu, borci. Mě to s ním docela i baví, ale... Jako s torpedoborcem potřebujete mapu, kde se dá manévrovat. Což tady fakt ne. Tady se dá dobře schovávat celkem, ale... Myslíš, že ty torpedo dostihnou? Ne. To jsem ani nečekal. Ale on mi teda dává hodně velký, no. Tak jsem si myslím. Dělej, dopředu. Jau. Jej. To mě roztrhá zase, takže to zase. To je asi torpéda. Já s tím neumím trefit. Tohle chce mít bitevní lodi a ne, aby to všechno vedli jenom torpédoborce. S tím se prostě nedá dobře zahrát. Kor, když se to netrefí ještě. Ty. Jo, tak. Torpédoborce chtějí trošku skill. Jinak já jsem dosáhl levelu 61. To už je docela masakr. Já mám 54, teda zatím. Tak... Já bych vzal se bitevní loď. No, proč ne? Nebo jestli chceš něco jiného?
No, já bych potřeboval jezdit s tím Ronem, abych to měl vyexpení, ale tak jako nepotřebuju, tadyhle na tom zase potřebuju mít ty, to vybavení, takže. Takže já to je, no, celkem. Já si tu spočítám, kolik mi přesně chybí těch peněz na letadlou loď. No, zaokrouhleně asi 15 tisíc. Tak to budeš vydělávat dlouho. No tak jestli jsem si za dnešek vydělal 32 tisíc, od doby co ty jsi šetřil na tuhle bitevní loď, tak od ty já jsem v tu samou chvíli začal šetřit taky. Takže od té doby už mám 32 tisíc a já jsem neprodával loď. Což to já jo, no. Tak zase s touhletou lodí se líp vydělává, teď díky tomuhle bych řekl. Ale jako to, tohle tě fakt bubr. No tak jako. Sice se mi nelíbí, jo. Musíš to přežít, aby si jednou měl Bismarck. Jo, a ty hraj s torpédoborcem, ať se vyděláš na ponor. Teď já vím. Jsem zvědavý, jak se za ní bude hrát, ty. Tak, než se to načte, tak se kouknu, kolik máme nahrávání a máme 37 minut. Takže tu už se nám blíží asi možná poslední nebo předposlední bitva. Každopádně zkusme, když máme teď tu asi druhou nejlepší mapu, tak si zkusme dát úkol nezemřít. Tak to... Já bych jel k tomu pravýmu ostrovu. Tak jo, ale pojedeme za něj a ne úplně k němu, aby jsme nebyli tak na ráně. Takhle toč? Jo, já teď... jsem se koukal jenom na něco. Jinak jako ponorky v téhle hře by mě fakt docela zajímaly, protože... jak se to teda hraje s nima, protože když můžete vidět, tady máme dvě, aspoň ty co vidím, a obě jsou vynořený, ale oni se pak ponoří. A jsou to úplně nějaký mrštní bestie, který na vás hází furt torpéda. Takže pro naše bitevní lodě je to fakt smrt. Kromě toho, my nemáme ani sonar, takže si jako nemůžeme... Počkej, to, toč to doprava. Bitevní lodě. Já tam dostřelím jenom hlavníma dělama, no. Já tam vedlejší nestřílím. Já tam ani nedostřelím s nimi. Ale už mám, já mám na dva, na dvě salvy děl, mám 21 tisíc zemí. Jdu tím 12. Tak ty tam nemám dostřel. Ale já bych to obkroužil tamhle tu, to letiště jak tam je, tak ten ostrov bych obkroužil jakoby ze zadu. No, jestli proti ním pojedeme, tak to nás máme početní nevýhodu. To máme. Jsme tady my dva, plus tenhle ten, který zdrhá, plus ten, který je vlevo od tebe. Ale tamhle ponorka se vynořila. Ale tady nějaká loď. Tak já už zaměřuji i vedlejší zbraně. Já jsem zase brz tak mrtvej, protože prostě... Ne, zase jenom ty vado, proč ta loď opravdu vůbec nic nevydrží?
No jako... To nemá fakt smysl. Zkus se schovat za ostrov. Jak? Nejede to. Nemá to pancíř. Nemá to děla, aby to něco trefilo. Ty vole, já tu loď taky nemusím zrovna. Já na to potřebuju fakt... na to dát nejdřív to pancéřování, protože tohle bez toho fakt nejde. Já jsem to ještě přežil, to nemůžu. A teď taky umřel, že? Já si na to udlám to pancéřování, protože to ti aspoň trošku pomůže. Ale hej, můj rekord, 95 000 damage. Ty krásu. Ale jako můžete tady dát jaký chcete damage, ale dostanete stejně jenom 800, takže... Takže by to chtělo trošku logiku. No každopádně, abych to teda nejspíš... ukončil, nebo dáme ještě jednu? Ne, to jedno, klidně můžem. Tak dáme poslední. S bitevní lodí, nebo s čím? Já se vezmu bitevku. No, taky. Tak, bitva. Poslední bitva, teda dnešního videa. Snad se podaří, protože jestli ne, tak to jsme ani nemuseli dávat. K nám držte palce. Ježíši Maria. Ale jsme u sebe, je to pozitivní. No to jo, ale tohle mapa moc pozitivně není jako. Na tohle. Jo, tak kam jdem? Plujem spíš. Já bych to vzal rovně a uvidíme co, na co narazí. Budeme spíš jakoby na té naší půlce. Dobře. Potřebovali bychom právě ten spotting. Kolik jedeš? 25. Já 24. Co ty? Já to mám teda v základu. Já taky. Asi mám víc ožral posádku, jestli to nějaká. Bacha, torpéda. Ver. Jo, dobře. Tyrou na to. Já vidím. No. Tak jedno ještě jde. No, za 10 000. Tato loď fakt je úplně nepoužitelná. Hovno to vydrží. Kdyby to nemělo ty děla, tak by to fakt bylo nepoužitelné. Ale jsem to řekl. A ne. No ale mě by nevadila ta nepřesnost, to mi ani tolik nepřijde, ale to, že to nevydrží absolutně nic, to je vážně respekt před tím teda. Tak, palba. Byla trošku palba do vlasti. Ne, torpéda! Tak já jsem teď schytal dvě torpéda a přede mnou jsou další. Třetí jsem schytal. Tak já tamhle dorazím torpedo. No, kdyby ho to zabilo teda. Asi tak.
Ne! Ty vole, on ještě vypustí torpeda. Tři jsem vodní si to. To je... Ty kráso. Ne, další torpeda, ne! Schytal jsem další torpeda. Tak, budu si zabolet. Pojď, pojď ke mně, jo, tady na tebe čekám. Kde? O, tady dole, o, kousek od tebe. Ty vole, ne, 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 ne. Jo, bez 17. Pěkný, moc hezky. Tak pojď. Ty vole, to jsou svině. To vážně docela naštve, když na vás takhle naletí ten nálet. Macha na tu platformu, nebo platformu, to je co je tady na tom ostrově. Jo. Na to je dobrý používat ty APčka, řekl bych. To je možný, ale APčka nebyl. Tak, otočím malo. Ale jako je to rozdíl, no. Jako tahleta bitevní od těch ostatních lodí, jak je to veliký a pomalý. No jako, jo. Už je taky trošku těžší na hraní. A zase máte větší, jakoby... Jak to říct? Že se vás víc bojí, když máte větší. Máte větší respekt, nepřátelé. Jak to je fear factor, máte víš. Tak... Jsou tady zase všichni nahoře, na tom, nad tím ostrovem. A zbývá jich... Nás je 11 a jich je 7. Z toho jejich největší týr je 5. To náš taky. A my máme ještě půlku HPček. Teda aspoň já, no, skoro. Ale počkej, tamhle, tamhle, tamhle. Plný zásob. No, já. Zabitej. Tamhle je další vzadu. Ty mi tam ty střely snad nedoletěly. To už jsou tady jenom torpedoborce. A no, ponor. Rychlý pan svin. Já zkusím odříznout zleva. Tam je nějaká malá bitevní loď. To bude zase ten dočný. Just tak. A ten torpedoborec by se hodil zničit. Jestli můžeš. Počkej, já teďka střílem na tu bitevní loď. Tři zásahy z boku dostal ode mě. Ty vado, ty seš vížírka. Hele, tamhle ten jeden asi javkuje možná dokonce. No, že no. No, to je jeho problém. Ne, tak ne. Stejně se nehne. Stojí. Chyba, no. To teď bude stát život. Co jsem na něj nakouřil plnou palbu. Já jsem si na něm dal takovej 10 určitě.
Ale ne, on ten poslední uteče. Pokud to tady netrefím. Jo, dal jsem mu. Ale on žije. Já jsem mu dal asi za 5000, ale... Toho nedostihne. My ne, no. A mají ještě jednu ponorku, takže bacha. Já nemám sonar, takže já o ní nebudu vědět. Hej, ten je v pasti. Ty vole, do mě střílí vlastní kretén. Ponorka vlevo. Já vím, ale já stejně proti ní nic neudělám, že jo. Jo, ona je vynořená, no, co chceš. Už ne. No, no, teď už proti ní. Teď už můžu lidi tak počkat, jestli se vynoří, nebo jestli... Můžeme se modlit, aby nás nezabil. Tak ty torpedoborce by tím sonarem měli odhalit. Aha, ona je tamhle. To je to nahánění ponorky, tyjo. Nemáme na to dostatečnou loď, která by na to něco mohla udělat. Kdyby se vynařila, bylo by to něco jiného, ale... Takhle ne, no. Teď je po ní, co ti tam dal to. Myslím, že jo, teda. To si děláš srandu, ona se ještě stihla potopit. Ne, já už se lék. No, konečně. Takže nakonec aspoň výhra, tak je to dobrý. To je dobře. Takže to by bylo z dnešního dílu na hru Navi Field 2 zřejmě vše. My se budeme těšit teda v dalším díle, kde snad už teda budeme mít zase nějakou novou loď. No a zatím čau. Ahoj.